Čepelka, jo? Jasně, tačko, tačko. Jo, tak oni jedou po té koleji a my jsme ty vyhybkáři, kteří tam stojíme a buď to včas tu vyhybku přehneme, anebo ji nestihneme. No a potom se buď to rozvedeme, nebo nerozvedeme, že jo? Buď to stihneme, nebo nestihneme a řekneme, hele matko, klid, jo. Souhlasíte se mnou první hodinu? Určitě, jo. No, tak jako, víš, to není tak doslova, ale takhle nějak to je, no. Čižranej jsem, vyhranej jsem, jdeme na cigáro. Jdeme na cigáro. Dáme si poslední cigáro, kluci, a pak pojedu tratí, dlouho tratí, starou roky, nebo to je.